Zdravím vás, milí diváci, u mého let's play z Minecraftu. A právě je to se mnou Minecraft 1.3.1. A teda i můj house. A právě je noc a já se jdu vyspat, protože prší a taky mě ta noc trochu štve. A jen co se vysmím, tak teda... Ježiš, jděte s těma obludama už někam. Myslím si, že zase Pavel... Já se lekl. Nenávidím toho zesraného kostíka. A myslím si, že na střeše mám i pavouka, no to je jedno. Tu střechu jsem ještě nedodělal. A teda... Já jsem tu právě a mám pro vás pár překvapení z Minecraftu, co jsem si tu udělal, když jsem nenatáčel. Jážeš. Spal, takže dobrý. A? Jestli jsi na zahradě, tak tě jdu zavraždit. Au, no tak ty se z něj ještě dostal do domečku, ty jeden malý zlobivej. Tak doufám, že už se konečně můžu vyspat. No, super. Blbý mobové. No hurá, už chrápu, konečně. A teda... Já pořád prší. Já právě, jak vidíte, tamhle jsem nalevo, mám svoji farmičku na kakaový boby. Ale tam je můj, tam je hořící kostík. Právě přede mnou mám farmu, kde je menší překvapko. A pak tam mám farmu na melouny, kterou se chystám vylepšit. A... Ještě tuhle podlahu, jak jsem říkal, předělám, ale to až nakácím pár stromečků. Ale teďka se chystám na něco úplně jiného. Jo, za prvý se jdu mrknout, jestli nemám nějakou rybku. Tady je jídlo. Aha, tady je jídlo. Ne, žádnou rybu nemám, takže já budu muset si tady najít někde. A jo, mám všichni. Tady. A tu. Tak, dobrý. A vyrobím si prout. A nevím, čemu jsem si dělal, vzal to rybu, na to jedno. Ještě kostičku. A teda... Ten prut, určitě se ptáte, k čemu chci. No, já ho potřebuji na to překvapení. A bohužel jsem si tu rybu neobstaral, takže si ji teda jdu obstarat, jen jestli přijdu na to, kde mám jezero. Zdajím se, že tady někde bude... Jo, už ho vidím. Prý tady přede mnou je díra, no to bych chtěl vidět. A jsou tam krávy. No super, ty jsem chtěl někde sehnat. Jak byste se tam tak dostali šikovně, ty vogo? To by mě taky zajímalo, jak jste se tam tak šikovně dostali, ty vogo. To musíte být dobrý. Když jste takhle tak šikovný. Tak... Ne, to ti nevyhovuje. Fajn, tak já ještě rozbiju tenhle blok. Už můžeš ven. Furt ne, ty jsi tak blbá. Že ani nedokážeš vylíst. Ježiši, už les! Hurá. Musíš do něj trochu strčit. A teď ti tu někde zakopu, až se zastavíš. A tak tady to zrovna nepůjde. Tak, okolo tebe dám šutry. Jo, šutry, nebude ti to vadit. Jen na chvilku, než se tě odvedu do svého ráje. A to bude teda zase něco díl. Tady s tou vodou. Ne, vrať se tam. Ne. Zlá kráva, teď jsem tě musel zabít. Tak já se to tady musím zbourat. A asi si počkám. Je, lagy. Ježiši. Teď se mě to otřesně začalo lagovat. Ježiš, co to je? Je, já vůbec nevím, co to bylo. Otřesnej lag, nic víc asi na to nedokážu říct. A vůbec nevím, co mě to jako takhle tak dokázalo zasekat. Dobrý. A já teda nechám tu krávu blbou tam v té džuzně a pak se pro ní vrátím. Ale teďka si jdu zalovit teda. No jasný, další kráva, no jak jinak. A já zrovna nemám obilí. Já je pak začnu pěstovat. No si ze mě dělají srandu. Předtím, když jsem hledal chobotnici, tak se to nebyla ani jedna, co? Ani jedna. A teďka najednou si to plavete 300 milion těch chobotnic. To si za mě dělají srandu. Víš, co ti povím? Dechni. Schumbeider. To je jedno, jdu teda lovit.
A teda... Hello. Já chci rybku. A... Nic. Nestihl jsem to. Tak, teďka chci rybku. A mě se to nějak začíná lagovat. A... Mám ju, dobrý. Radši si ulovím tak tři. Nechci riskovat. Tady mě nějak berou. Kráva na stromě. Zeslal jsem, že prasata lítají, ale že bydlí kráva na stromě, to jsem fakt nikdy neslyšel. Ta kráva je asi nějaká sebevražedna. Já bych se tak sadil, že se ten prut teďka ani nepohne. Je nějaký seklej, tak to udělám znovu. Ježiši děle, já chci rybku. Ty dělá takový problém chytit rybu. No, jdeš dolů a pak zase nahoru, tak se jej pás pěš. Třeba tam něco chytnu, když je tam chobotnice. A taky třeba ne. Tak to je drsný. Ta chobotnice se tam takhle tak bí. Já to vyfotil. To je hustý. Jak se dívám, tak tam tancuje ze stromem, nebo co to dělá. A přitom jí trochu hrábl. Fajn, mám tři ryby, takže já se jdu vrátit k té farmě na obilí automatické a uvidíte teda to moje překvapení. Ale ještě předtím jsem se chtěl mrknout tady do té vesnice od vesniče, no víte, co myslím. A chtěl jsem se tam mrknout, sny další kráva. A chtěl jsem se mrknout, mně se zdají ty domečky nějaký hezčí, no jedno. A chtěl jsem se mrknout, co ti vesničani vlastně prodávají. Jestli je teda ještě nezabili. Protože minule, když jsem tu byl. Je, tady je doktorik. Je, ty mě dáš za papír. Emeraldy. Tak to tu počkej. To ti rád dám. No, až tam příště půjdu. Teď se mě sem nechce. Nebo jo. Já ti je donesu. Jenom... Nemůžu tě zavřít tady v hauzu, že bys toto... Já totiž nechci, abys mě tam nějak se ztratil. Já vás znám, vy vesničany. Vy se tu někde ztratíte za chvilku. No to je jedno. Jdu zpátky a až z toho ocelota udělám kočičku. Je, já to prozradil teďka. No já jsem blbý, já teďka prozradil to překvapení. No tak teda, když už jsem to řekl, to překvapení je ocelot, kterýho jsem náhodou chytl. Ty vogo. Kde se tu ty džuzny berou? To má asi nějaký bug v 1/3. A teda se podíváme, jestli tam ještě teda vůbec je, jestli nás zdechl hlady, já nevím vůbec, jestli oni žerou něco. Co děláte srandu? On tu není. No tak to už je ale jako na mě moc. On tu není. On tu ten zatracený ocelot není. Počkat. Není. On tu není. Tyvo! Tu si děláš srandu. Když jsem se na ně asi ještě před 5 minutama díval. Tyvo, go, já se zblázním. Já jako chytnu ocelota a on zmizí. On si jen tak zmizí. Víte, co on je? Šmejt. Nic víc než tlustý šmejt. To ti teda nedaruju, ocelote. Ti vůbec nedaruju. A tak by mě zajímalo, jak se s tomu dostal. On podle mě spíš dechl. Tak teda nic, tak kočičku formit nebudu. Škoda. Ale rybka se dává, myslím, semka. A barvivo taky toto. Toto se tam taky dává. A to je, nevím, co se myslím dává. Bum, to se dává semka, já si budu dávat takový to jídlo sem. A kůži si dám semka. A teda, tady mám jeden papír a teď si jdu pro zbytek bambusu. Já tu žádný nemám. Tak si jdu pro ten, co mám na zahrádce. Jen co vrátím pro tady do té bedinky.
Dobrý. A jdem na to. Jdu si pro něj, jdu si pro bambínu. A dobrý. Ují, mám to. A teda, jestli jste si všimli, tady, teda, jestli jste si všimli, tak některý vyrostly a některý ne. Což, jako tady tyhle ty vyrostly a padají těch kakaových bobů z toho celkem dost. Víc než dost, bych taky mohl říct. Ale přišel jsem na takovou věc, že se přes skrz ně nedá chodit. To se divím, dívejte. Nemůžu přes to projít, jak kdyby to byl nějaký blok. A to mě trochu štve. Takže mě to štve. A já je tam zasadím zpátky. Já už to teda testoval na serveru a celkem jako vám to vyjde líp než melouny. Protože z taku, teda z 31 a obilí nevím, to jsem nepočítal, z 31 tady těch věciček dostanete asi 4 staky těch sušenek, jo. Takže tu farmu na melouny si tam sice nechám, ale trochu upravím, ale asi ho nebudu používat moc často. Nevím. Ale já se jdu teďka vyrobit ten papír. A teda ještě jsem vám chtěl ukázat jedno překvápko. Počkejte, ať si to vyrobím. Takže tady mám papír, a tomu bude stačit. Je, já jsem trpka. Tady má, já jsem si ty pece předělal, tam to vypadalo otřesně. Ale tady jsem na ně měl místo, takže jsem si je tam dal. Akorát jsem udělal okno. A nevím, jestli tam budu dávat ještě další nad sebe. No super, je tma, já se jdu vychrápat. A teda. Takže jako první dneska budu obchodovat s vesničanama. A jako druhý si chytím tu krávu. Akorát mě mrzí, že ten ocelot zmizel, no co se dá dělat. Snad příště nějakýho najdu. A právě jako ještě před tou jedničkou, čili nulu, si udělám sušenky. Jen nevím, jo, mám tu nějaký obilí dobrý. No takže asi tak vám vyjde obilí, teda tak vám vyjde obilí na, vidíte, no tak mám 3 sušenky, protože předtím jsem měl trochu víc kakový bobu. Ale to je jedno, je jich celkem dost. A výměna, čup. A mám sušenky, moje oblíbený. Konečně něco sladkého v Minecraftu, co není tak drahý. Jakože na surovinách, jestli mě chápete. A teda tu farmu si ještě vylepším, teda. To už jsem říkal, já se pořád opakuju, no to je jedno. A teda, jak budu obchodovat s těma vesničanama, tak se podívám, jestli tam nějaký trubka. Nemá něco, za co bych si mohl koupit za ten emerald. Něco třeba tak jako celkem důležitýho. Protože toto já věděl, že zdrhne někam ten borec. Ale proto, že bych ten emerald rád taky někdy utratil. A pokud tam někdo něco bude mít dobrýho za jeden emerald, třeba sušenku, tak bych to bral. Počkat, tady je jich několik uvězněných. Je, vy jste se tam nějak uvěznili, no to je jedno. Čus. Ty dáš za emerald chleba, ale to já nechci, já chleba nemám rád. Tady je kuchař a čumí na slípku. Za 3, sorry, tolik pít nikdy nebudu. No možná někdy jo, ale teďka určitě ne. A chleba se mě teda... Teďka spíš potřebuji najít toho knihomola. A ty vesničany si asi pak rozmnožím. Protože jich tu mám dost málo, ale mně se zdá, že od každého mám jeden druh. Počkat, nějaký tu právě otevřel dveře. Tady. Nic. A tady? Jo, tady je. Jeden, tam je nějaký borec, nevím jak se tam dostal, ale je tam. Takže... Si k tomu vyrobím schůdky. Tak. Za emerald melouny, jo. To bych nikdy nedal. Já už melouny nezbírám. Ale někdy by se mohli hodit. Ale mohl bych ty vesničany rozmnožit, mám tu 2 stejný. Ale víc asi bych nerozmnožil, toto je jedno.
teďka spíš potřebuji najít toho knihomola, kde je ten? A tady seš. Tady máš papírky. A dík. Já bych tě někde nejradši uvěznil, ty seš celkem cenej. Za papír jako, hele co? Co? To ti nikdy nedám, ty trubko. Ale emeraldy od tebe kupovat budu určitě za papír jako. To beru, jestli se někdy dostaneš do hauzu, tak ti tam zavřu. A mám tě. Ty jsi celkem cenej vesničan, tebe nikam nedám. Ty jsi pro mě dost cenej. Tam ti prodává jenom chleba jako jo, ten kuchař prodává kožený věci, to vůbec nechápu. No, to je jedno, ale hlavně nechápu, jak se ten vesničan odsud dostal ven. Možná zdechl. No jo, oni možná vyhynuli. Kvůli tomu, že neměli žrádlo. Tak teda, hodně se později postarám. Ale teďka... Aha, já... Cože? Už natáčím 16 minut, že děláš srandu. Já se trochu neuvědomuju čas, když hraju. No... To je teďka jedno. Takže já se teda vydám. A... Počkat. Jo, já... Ne, já ho neprodám. Já si ho budu šetřit pak na něco. Nebo já si jich našetřím víc. Budu postupně sbírat ten bambus a budu mu prodávat ten papírus. Ale tohle si teda teďka schovám. Takovýhle vesničení se mně líbí, co mají dobrý ceny. Ty mám rád, to jsou dobří obchodníci. Hopla. A kakaovi boby s tam přemístíme. Bum, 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 bum. Tak. A... To je jedno. Takže teda... Já tam chtěl dát ty kakaový boby. Koleje dám semka, papír tam taky dám. A nemám ten papír v nějaký mini bendě. Nemám, škoda. A... Tady já si jdu pro tu krávu. Jen, já si vezmu to obydlí. Tak, dobrý. A jdeme si pro obilí. Obilí, blablabla. Tak. To zavírání mě trochu štve. Jen jsem ještě nepřišel na to, jak se kraftí taková ta pastička, jak se tam dává paučina na zem. Ale to myslím nejde vykraftit. A nebo jsem na to ještě nepřišel, fakt nevím. Ale teďka potřebuju tady tuhle krávu. Jestli někdy ten knihovník bude potřebovat knížky, tak mu je určitě prodám. Za smaragd. A vždycky emerald, protože teďka se to změnilo, teďka se dělá tlá slepice, vypal. A ty tvoje krámy nechcou, syrový. Pojď sem. Halo! Dívej, co mám v ruce. Halo, tutu, baba, bibi, trubko. Tam dotlačím, no. Nedalo si na výběr. Skoč nahoru. No, hura, už jde za mnou. Pojď, nebo tu budu do zítřka s takovouhle pomalou krávou. A tak je hodně dobrý, že tu rychleji přibývají XP. Ale blbý je, že je tu maximálně 30. To trochu nevychytali. Teďka by mě zajímalo, jaký jsou tam ty stupně enchantů, no to jedno. Prostě si zkusím něco vyenchantovat dneska. A tady ten level 12 jsem získal asi za 5 minut, takže to je hodně, hodně dobrý. Většinou jsem tam musel strávit asi hodinu, než jsem měl takový level. Ale to je jedno. Teďka já nechci do hauzu, pojď za mnou, ty je tlustá krávo, blbá chlupata. A trochu zabugovaná. No super, teď na mě tak vyskočí pavouk ještě k tomu možná. Pojď. Už jsem jednu spal. Takže ty bys neměla být těžká, ale já jsem se tady trochu vylepšil takhle, tak pojď za mnou. Pojď za mnou. Ona se zase bugla. Troubo. No, a teď bys měla jít dovnitř. Ty si toho byli sundám. Ne, zůstaneš tady. Ne, tam neskač. Šup, mazej. Podívej, co mám. Troubo.
Bez vany. Pojď tam dál, pojď tam dál, pojď tam dál. No pojď, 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 pojď. Jo, mám ju tady, mám ju tady. Dobře, jo. Teďka ten brešel, pojď tam vrátím. Ale vás lobili krabičky, teďka rozmnožím. A budu si vás pěstovat jak ty slípky. Šup, šup. A mám tě. Ha, dostal jsem tě. Šup. Já si zdá, že ta naprava je větší, ale to je jedno. Jen to bude stačit. Tak jdeme. A teda... Já jsem to vzal, no to je jedno. Takže teda... Teďka budeme dělat co? Jo, teďka si vylepšíme tam tu farmičku. A teda... Teda... A to musím mít potřebné věci. Takže si vezmu rudy, radši dva staky. Pak si vezmu... Hejnu už mám, tak nic. Ještě by to chtělo repeatery a pár jich tam je. A teď si vezmu ty lepivý pisty. Ano, lepivý pisty. A... Uvidíme, jak to dopadne dál. Je, yeah, takže sekeru tam budu muset mít. Takže tak, teď to musím rozgrýfovat. To bude zase trvat. A ten kyblík, teda tu vodu už tam asi nechám na místě. Protože teďka nemám kyblík a předělávat to asi nebudu. Hele, jeden mi nevyrostl. Ten jeden je asi nějaký divný. A zlobivý určitě taky. Takže jdu pokračovat v grýfování a podívám se, kolik jsme toho už natočili. Na 23 minut. Fajn, a teďka se blíží noc, takže doufám, že to nedopadne zle. Samé. Teďka tady nevím, jak vyřeším trochu to s těma repeaterama a tak. Takže to radši celý rozbiju. A beru. A melony. Jo, já to budu muset celý teda posunout o jedno zpátky. Tam to teda bude zase zajímavý. To zase budu mít co dělat teda. A ještě mi k tomu dupla sekera, ne? To jsou fakt šťastný. Ještě, že mám druhou. To tady zase budu grýfovat hodinu. Ježiš, je, tu jsou, já tu umřu nudou. Já tu zebnu nudou, dou. Je, teď jsem to tu trochu rozbil, bezva. To jsem fakt šťastný muž. Ježíš. Hora, už to máme rozgrýfovaný. A teda, teďka budu se udělat tohle. A tohle? A mám to. A teď myslím motiku mám. Jo, je tady dobrý. Mám ji tady. A teda... Udělám takovýhle malý kouzlo. Bim. Celý toto musím zničit. Dobrý buk. A už to bude. Dobrý. Ještě tohle. Fajn. Teďka tady to musím takhle orat, nebo jak se to říká.
Tak já už to udělám celý, no. Fajn. A... tady si dám semínka. A budu jich potřebovat víc. Kruci, zase mi to laglo. Rozpohyboj se. Kráme, kráme. Halo. Super. Takže já to stopnu a vrátím se, až to rozpohybuju. Zatím počky. Fajn, jsou zpátky a teda tam, jak je ten creeper jeden zlej, tak ten mě tam málem prdl, takže jsem se rozhodl, že se radši vyspím. A beru, hlavně ani to zase nepíše, že jsou obludy tam blízku. Hurá! Žádný tam nemám. A teď se tam ugrillujete, haha. A máte to spočítané už jednou provždy. Vyzlobivý. Creepři a mobové. Aha, takže creepři se nepečou, to je blbý, to je škoda. Ne! Prdni si. Krucina! Bim. Slába jsem ho, hora. Sláva na zdar výletu, už to mám, už to mám. A musím si udělat ještě pár semínek. Tak třeba 7 si jich vezmu, 3 tak typnu a uvidíme. Je, akorát jsem dobrý. A teda... teďka ty písty budu muset trošku složitě napojit. Takže... takhle tak se tady budu prokopávat. Až se prokopu, až se dokopu. Uvidíte kam. Ale, jak se tak na to dívám, repeat, který mě nevyzbydou. Ne, blbě. Dobrý. A teďka bych měl být... jo, dobrý, mám to dobrý. Ne, počkat. Ježiš, já se nešika. Tohle to tam potřebuju a jak se dívám, tak mě ropne lopata brzo. A teda... ne, kruci. Ne. To nejde, takže to budu muset rozbít, no to je úžasný, a teď se zase dostanu ven. Takže... teď se mě to tam celý zatopilo. Ne, dobrý, nezatopilo. Já to udělám takto a prdím na to. Bum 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 au. Fajn. A teda šup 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 šup. Šup. A jak se dívat, tak mě to nezbyde. Takže další polovinu asi dodělám v dalším díle. Jak se tak na to dívám. Tak. Teďka, teda to tady budu muset nějak si složitě propojit. Šulím, tak složitě to nebude. Ale zřejmě tohle to budu muset prohloubit. Tak, tak. A... nepočat. Tohle to tu vůbec nemusí být. Tak dobrý. A teda já to zakopu a ukončím tím asi dnešní díl. Jak se tak na to dívám. Ale nejdřív ještě otestuju, jestli to vůbec funguje. Funguje.
Jo, to se chtěl testovat. Dá. Jo, jde to. Takže to vysunutý, jestli to funguje. No, takže máme to a máme to asi, jak jsem to chtěl. A teda, já se teda asi s tímto rozloučím a teda nezapomeňte dát like, nebo budu za ním vděčný, no asi oboj. A teda nezapomeňte se podívat na další díl, až tady bude. Takže se s váma loučím, tak ke konci sežeru sušenku. Takže čus, bus, autobus.